Nová cyklostezka už brzy začne sloužit cyklistům v okolí Českých Budějovic. Dlouho očekávaný 4 kilometry dlouhý úsek povede z Boršova nad Vltavou přes Homole do Plané. Začíná u železničního mostu v Boršově nad Vltavou na levém břehu Vltavy. Od nás vede podél řeky do Plané u Českých Budějovic, přičemž od Homole je sem dělána vlastně taková přípojka a dohromady vlastně se řeší 4100 metrů cyklotrasy. Poměrně hodně našich občanů pracuje ve městě krajském a jako doprava by to bylo celkem příjemnější jet na kole, pokud je to možné a i počasí. Cyklostezka určitě přispěje ke zvýšení komfortu bydlení v naší obci a přispěje určitě i ke zvýšení pohybových aktivit občanů. Když si vezmeme, že v Boršově bydlí nějakých 2020 obyvatel, v Homolích máme nějakých 1600 obyvatel, tak samozřejmě tohle co strašně napomůže nám, abychom se dostali do krajského města. Bude to trvat poměrně chviličku, než tam dojedeme a zase na druhou stranu k nám přijede spoustu lidí z města za takovou tou příměstskou denní turistikou a já říkám rovnou, že v Boršově je co vidět, třeba se můžeme podívat na Fričovou stezku a tak dále. O náklady ve výši 30 milionů korun se rovným dílem podělí Boršov nad Vltavou a obec Homole a Planá. Dostáváme na to poměrně štědrou dotaci vlastně z takzvaného IPRU, což je takový program, kdy peníze se uvolní na akce, které usnadní život ve velkých městech. To znamená, když se zde postaví cyklostezka, méně lidí bude jezdit autem do města, méně lidí tam bude parkovat, protože budeme jezdit na kolech. A ta dotace je 25 milionů korun. Cestou si cyklisté i chodci budou moci oddychnout u odpočívadel a turistických informačních tabulí a dozvědět se řadu zajímavostí. Momentálně se nacházíme na místě, kde v příští rok to bude 30 let, kde vlastně došlo k tragické události, kdy tady havaroval MiG-21 a pilot podplukovník Jiří Moutvička se zabil, takže třeba na tady tom místě mu uděláme pomníček, bude tady informační deska, jak se to stalo. Zdále tady bude informační deska o těch třech obcích, které to dávají dohromady, protože na řece se nám vyskytuje bobr, tak tady bude nějaká základní informace o bobrech. Máme tady malou vodní elektrárnu, velice krásnou novou, takže tam bude o vodních dílech na řekách. A protože až budeme v Plané, tak tam budeme vlastně kousek od mlýnského náhonu, tak tam bude informace o starých mlýnech, o náhonech a jak se to dělalo. A zároveň tam budou některé mapky, obrázky mapy z roku 1846, jak to dříve tady vypadalo. V současné době se pracuje na všech úsecích vytyčené trasy. Cyklistům začne sloužit už v březnu 2022.